Takže ahoj všem. Máme podovolený Dolní Morava, Rakousko. Bylo to hezký, bylo to fajn. Odpočinuli jsme si. Dneska přišla šílená bouřka. Je nějakých 7:30. Mě to teda donutilo po té bouřce vyrazit na chvilku k té vodě. Jsem tu na 3-4 hodinky. Uvidíme, možná vydržíme do půlnoci. Ale má ještě nějak chcát. Nicméně mám tu pár novinek. Jedna novinka je, že jsem se rozhodl, zase prší, jsem se rozhodl, že budu testovat kuličky, budu je testovat tím stylem, že si vždycky nakoupím a dokud je neschytám, tak budu na ně chytat. Nicméně single player, jako je Bloodworm, Smoke Squid, nadále Forgotten, zůstane určitě v mém portfoliu a ty budu chytat dál, těch se nezbavím. To je taková zima, jaro, uvidíme, co teď. V tuhle chvíli jsem nakoupil nějaký chytací koule a od každého kilovku od Vela Fishing, takže budeme testovat Vela Fishing. V tuhle chvíli tam mám Sherry Boom, kterou si každý strašně chválí, a druhou mám, myslím, že KK35, nebo jak se to jmenuje, musím se to naučit. To by měla být jako ostřejší kule. No nic, jdem se na to podívat, první vycházka začíná teď a ledí to tam, držte palce. Takže vyrazil jsem k vodě, máme tam dneska extra tvrdou 24 šerinu, máme tam s plovoucí kukuřičkou. Jsem zase na jednou z míst, jsem si říkal, že bych mohl jako někdy vyrazit, nikdy jsem nebyl, jsem tu teď poprvý, sám jsem na to zvědavý, jestli něco přijde. Včera tu byl kamarád na obchůzce, takže jako tohle místo se mu nějak zamlouvalo. Vím, že tu v minulosti nějaký chlapi jezdili, chodí sem, není to jako nic tajného. Takže uvidíme, musíme si to připravit, nahodit první a půjde to tam. Někam zkusíme tam tu 24 tvrzenou šerinu. Na druhou půjde KK35 a pak bychom si mohli relativně i říct něco o těch kuličkách. Zatím jsem s nima byl 4x u vody, nicméně měl jsem jednu pěknou jízdu, ta bohužel dopadla špatně. Pak jsem měl jednoho malinkýho kapříka kolem, já nevím, 4-5 kilo. A to je zatím všechno. Jednou jsem si zašel na feeder, dvakrát jsem si i řekl, že se mám klid od natáčení. Takže, tak. No, jdem to tam švihnout, uděláme si malý pevaso. Ještě klasiku, ale dneska si asi uděláme tohle, aby to bylo, nebo ne, asi ne, uděláme si to, co jsem zvyklý, já ten druhý, tady na to si dám klasický PVAčko. Kuličky jsou krásně tvrdý, to mají právě udělaný, takže mají jako chytací, ty jsou v kelínkách a pak dejme tomu, ne úplně krmný, ale prostě jako nakrmený. Má dělaný takhle v kilových a dvoukilových pytlích, tak vidíme, tak zlehka malinký pevaso. Tak jo, jdem to tam švihnout.
Tak jo, vyrazil jsem zase na ryby. Tentokrát to bude trošku nevšední, protože budu 3 dny na jednom místě, respektive 2 dny, a když se nic nepovede, tak si ten poslední den přemístím, vždycky pojedu do práce. Takže tak, spát tu nebudu, večer to zabalím a uvidíme, co to udělá. Nicméně jsem na hlavním toku, takže tu mám 4, tentokrát lončenk, smršťovačku zatavenou a 24 kuličku. Půjdem to tam švihnout, snad se něco povede, nicméně už jsem tady asi 2 hodiny, takže jsem vytáhl asi, vytáhl jsem 3 slouště, do toho jedna větší ryba mi do toho bouchla a o jednu větší rybu jsem přišel, protože byla, olovo bylo v kamenech, zalezl jsem do kamenu. Takže jdem to tam nahodit a máme před sebou dneska ještě dost času, tak snad se něco povede. Jdeme na to. Tak nakonec se povedl přece jenom po celém dni vybrali tloušti. Tak teď přišel takovejhle kapřík. Pěkný, potěší, i když to není žádný obr, ale je to dobrý, ještě to nahodím na šerybumku. Super ryba, super kapr. Yes, krásná jízda, pěkný souboj. Tak jo, jdem to nahodit a jdem dál. Tak čau. Takže máme tu druhý den týhle rádoby třídenky. Nicméně včera, i když jsem tam nachytal nějaký ryby, tak jsem se rozhodl, že půjdu někam jinam. Takže jsem šel na jedno místo, takový fakt provařený, prostě dneska jsem měl i takovou jako blbou náladu, ale přece jenom, když můžu, tak jsem vyrazil. Tam jsem strávil zhruba 1.5 hodiny a nějak se mi to prostě nezdálo, tak jsem se ještě přemístil a teď jsem akorát nahodil, na jeden prut jsem dal 24 šerybunku a na druhý jsem dal samotnou plovku Mulberry od Forgotten Flowers. Udělal jsem si takový menší mix krmení, to byly mikropeletky od Conquer, chili a fruit, to jsem ještě zalil pineapple zálivkou, nebo pineapple zálivkou, abychom měli ten anglický slang. Nadrtil jsem do toho mix různých kuliček, co tady mám na krmení. A to jsem tady odspomboval. Ještě jsem to zasypal metoďákem, bloodworm a smooth squid, takový mix. Prostě takový pálivo, ovocný krmení jsem udělal. Byly v tom i nějaký celý koule a půlky, nicméně tohle všechno bylo na cca 15 raket, takže jsem si teď odspomboval 15 raket na nějakých 19 omotů, když jsem si to pak měřil, a ten jeden prut jsem tam nahodil s tím, že ten druhý prostě budu zkoušet zhruba po hodině a půl přehazovat. Jeden prut byl takový aktivnější. Ještě něco málo jsem tam dokobroval a kobroval jsem novinkou mým v sortimentu, a to foxáckou kobrou Rangemaster. 26 jsem si vzal, abych mohl kobroval ty 24 kuličky, a musím říct, že první dojem z téhle karbonové kobry je naprosto famózní. Měl jsem předtím karbonku od Giants Fishingu, ta nebyla špatná, krásně to s ní lítalo, ale prostě s touhle kobrou mi přijde, že to lítá líp, a určitě to lítá líp i na přesnost. Když si rozbalíme, plnění ze spoda, to už není nic abnormálního. Krásný grip na ruce, dobře se drží, dole je díra,
díra je kvůli přetlaku a kvůli vodě, ale to si myslím, že taky není nic výjimečného. Nicméně, co u téhle kobry je určitě jako velmi výjimečný, tak je její tvar, který, když se podíváte, tak je takový lehce do špičky, takový konický, a to prostě tu kuličku drží, že krásně letí, a musím říct, že s touhle kobrou se mi fakt teď hází dobře a hodně napřesno. Fouká trošku vítr, a i když to zanáší, tak musím říct, že prostě super. Ona sice nahoře je kulatá, ale furt tam má náznak té konicity, nebo toho konusu. A musím říct, že fakt jako teď jsem si zkoušel ještě tady na nějakých 20 metrů házet na strom. A jako dobrý, na tu přesnost, na to přesné krmení. Tady ta kobra za mě dobrá. Další věc, kterou mám ještě jako novou u sebe v sortimentu, je foxácký pouzdro na elektroniku. Je to takováhle bedna. Nahoře má tvrdý pouzdro s lištou. Můžu si tam dát prostě tablet, můžu si tam dát mobil a v klidu si koukat. A nicméně další věc, kterou ještě tohle pouzdro má, tak je dírka a dvě zdířky. Klasický USBčkový, vevnitř jsou dva kabely, jednu díru mám osazenou a můžu mít vevnitř prostě v klidu powerbanku. A v tuhle chvíli to mám vlastně nějak takhle. Tady mám strčenou desítkovou powerbanku, rovnou sem. Tady mám věci na natáčení a tady v tom posledním mám příposlech a mám tam i hlásiče. Nahoře síťovaná kapsa, rozdělená do třech foků, takže tam mám ještě druhý USBčko, kdybych chtěl si připojit. Mám tu napájecí kabel a to je asi všechno. A tady je ještě polstrovaná kapsa na tablet, takže pořídil jsem si ještě tohle pouzdro, takový velký s popruhem a fakt je to tvrdá skořepina. A tu elektroniku za mě super. Nicméně dneska fouká méně vítr než včera a nevím, jestli to s těma rybama něco udělá. A jak jsem říkal, když jsem včera nějaký ryby udělal, nechtělo se mi úplně na to samé místo. Ty místa rád měním a prostě mě to dneska donutilo to místo změnit. Když dneska odsud přijde nějaká ryba, tak je velká pravděpodobnost toho, že zítra si tu dám nočku. A zase bych si prokrmil, podívali bychom se na ten mix krmení, který tady používám. Ale to je všechno hudba budoucnosti. Důležitý je nesedět na gauči a zkoušet to. Takže tak, jdeme do toho. Leží to tam, teď budeme čekat. Za zhruba 3/4 hodiny ten jeden prut přehodím, tím budu zkoušet a snad nám to pípne. Takže to další vycházka. Mám tu připravený mix, pelet, metod mixu, kukuřice, celýho bojlí, půleného bojlí, decenýho bojlí. Tady ten mix, celý ten kyblík tam teď na spombulu. Nicméně dobrá věc, snad je ten mokrý nebo vlhčenej mix, je určitě tato spombácká lopatička, která je vlastně přesně dělaná na to, aby člověk naplnil tu raketu a nebyl špinavý. A další věc je nahazovací prst. Já mám po celý dílce šňůru a tenhle nahazovací prst je, dneska ho budu používat poprvé. Jsem na to zvedavý, nicméně včera jsem tady odspomboval plus minus stejné množství a musím říct, že jsem ten prst už cítil, takže tady to je za mě taky jako důležitý mít. Takže jdem to tam naspombovat, už to mám nahozený, vytáhl jsem teď jednoho cejna, takže možná to bude dneska chodit, uvidíme, jdem to naspombovat a snad se něco povede. Tak držte ještě palce.
Takže tímhle ukončuji červenec, co se týká rybářské stránky července, tak za mě velmi úspěšný. Teď v posledních den vlastně, co jste viděli tady to krmení, tak vlastně ten den jsem odchytal neskutečné množství cejnů. A to ve velikosti 60, 65 čísel. Ty byly fakt hezký, netočil jsem je. Do toho mi přišel jeden malý kapřík. Já jsem očekal, že tam ty kapři pak najedou, to se nestalo. Takže co se týká rybářského hlediska, tak měsíc červenec byl dobrý. Ale co se týká toho našeho kaprařského srdíčka, tak to tak dobrý zase nebylo. Těch kaprů jsem odchytal fakt málo, většinou to byly menší kapři kolem 40. I na ten feeder. Nicméně to je všechno. Takže já se s vámi loučím. Pokud můžete, dejte mi komentář, like či odběr. A někdy příště u videa se zase uvidíme. A za Team Fox, Lukáš, tak se mějte. Ahoj.